Takže čau lidi, mé jméno je Dominik a dneska jsem tu s Patrikem! Takže toto video je o tom, že si budu dávat otázky o mně a mém bratrovi. Jo. Ten, kdo bude mít nejvíce bodů, vyhrá. Kdo nejméně, bude si muset dát sůl A ty to natočíš? sůl na ruku, led a stisknout. Takže začínáme. Můžu? Jo. Kdy jsem se narodil? V roce 2004, 18. dubna. Ano, teď ty. Kolik je nás ve třídě? Teď? No, 10. 11. Aha. Pro jedna přišlo další. 1. Kolik je to? 1. 1-1. 1. Tak jo, teďka. Ne, ty Jo? máš 0. Jo, ne. 1-0. Jo. Takže, moje nejoblíbenější jídlo. Bramborová kaše. Ne, Rybí prsty. řekl si jenom jednu věc, takže byly to rybí prostě, ale bohužel. Teď ty. Kolik je Vaškovi? Budu mu 10. Ne, 11. A, No, tak mu roku bude 11. ach jo. A teď já. Můžu i hádanky. Ne. Tak. Koho máme teď na jako učení? Ne, jak se Jako, jmenuje? jak se jmenuje? Jako prostě koho myslíš? Jako vychovatelky nebo jak? Víš? Toho mladýho, to. No, ale ještě jednoho učitele toho znáš. A toho velkýho. No, ale ještě máme A dvě. krejčího. Ne, jako dvě. Jako, já ti nemůžu říct, jestli to nebo to. Musíš No, dohodnout. tak toho mladýho. No, to vím. Ne, jako teď jsou dvě holky. To, Patriku nechtěl. Jako vychovatelky nebo učitele. Vychovatelky. Jo. Zatím vedu, jako. Mm. Kolikrát jsem udělal ve svém jméně chybu? A? Kolikrát jsem udělal ve svém jméně chybu? 6krát? 7krát. Mhm. Teď, protože dneska je to poslední. Jsem udělal chybu. Kolik je to? 3-2. Tak do chybí už hrajeme do 5. Tak, můžu? Můžu? 2, tobě 3. Jo, můžu? Jo? V kterém roce se narodila naše máma? 19. V jakém roce? Jo, Můžu chvíli přemýšlet. jo. 5 sekund. 1985. Jo. 1995, ne? Ne, 80, protože je 15 let. A jo. Pak je. No, A jo. 4, Sakra, 2. teď ty. Kolikrát se máma s Tondou hádali? Nevím, 100krát. Jako, Co se dělat? no, nejvíc 60. No, dneska jsem, to je nejmíň, že jo, takže, jo, mám, pod? Nemáš, já řeknu A nejvíc pak dál. 60krát. Já. Kolik mi bude za 20 let? Komu? Mně. Tobě. Jo. Za 20 let. Jo. 32. A proč jsem prohrál? Yes. Se dáme chvíli ty. No. Chceš to mít takhle, jo, na mě. Můžu se ukázat. Ne. Proč mi kýbl? Co kýbl? Aby to nekapalo. Jo. Já chci se vidět kýbl. Žádný kýbl nemáme. To říkám. Žádný kýbl nemáme. Tak já nevím, co můžeme, misku. Dát kafem? Bude já takhle. Ještě aby mě viděli. Ne, dělej. Můžu se na sebe otočit. Ne, Pak. ne, na konci. Já už jsem to zažil. Víš, na tu ruku. Ne, to ne. Takhle to jdu.
a stiskni. Bolí? A kurva! A teď si to udělám já. Za to, že jsem vyhrál. A ty to musíš namířit. Víc to. Stíš se. Je to urobilo větší škodu. A dobře, doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like a odběr a čau.